Festivalové finále je pak vždy poslední neděli před začátkem hermanoměstské bartolomějské pouti. V rámci toho festivalu, který se odehrává na kostele svatého Bartoloměje, tak děláme jeden externí koncert. Začínali jsme už před lety na farní zahradě, pak jsme se posunuli na nádvoří hermanoměsteckého zámku a teď už druhým rokem jsme zde v krásném prostředí přírodního amfiteátru bývalého letního kina v Heřmanově městce. Ačkoliv se jedná především o festival duchovní klasické hudby, letošním ročníku v programu najdeme i koncert kapely The Tap Tap. Skupina letos účinkuje na festivale Hudební léto poprvé. Divákům během svého koncertu představili téměř všechny své hity a tím nejznámějším je Ředitel autobusu. Tato píseň vznikla na základě dlouhodobých potíží s autobusovou přepravou, s kterými se potýkal tehdejší bubeník kapely The Tap Tap Marek Valenta. Používá jako kompenzační pomůcku vlastně místo invalidního elektrického mechanického vozíku používá malé dětské kolo. A stávalo se, že ho řidiči v pražský MHD pravidelně vykazovali z přepravy s tím jeho kolem. Kapela pravidelně koncertuje po celé České republice a vyjíždí i do zahraničí. Ročně uskuteční okolo 60 koncertů. Texty a hudba, kterou The Tap Tap hraje, vzniká ve spolupráci s řadou známých českých umělců, jako je například Dan Bárta nebo Xindl X. Připravujeme dětský album The Tap Tap, který se bude jmenovat The Tap Tap dětem a v rámci toho alba chceme pomocí písní představit nejenom dětem ty naše životy s handicapem. Logem kapely je lev se zaťatou pěstí na vozíčku. Symbolizuje víru, že v životě prohrává jen ten, kdo všechno vzdává předem. Karin Kavcová, Televize V1.